duální obnovující noční krém je krém, který vlastně nepřestane nikdy fungovat. Ale proč to tak je? Vy dobře víte, že když si koupíte krém a po určité době máte pocit, že je to na stejné úrovni. Ale princip tohoto speciálního krému spočívá v tom, že nejdříve pleť ozdravíme. To je krém číslo 1, který se nanáší po dobu 7 dní. A teprve následně, když je pleť krásně hydratovaná, vyhlazená a je zkrátka ozdravená, teprve potom následuje omlazení ve formě používání krému číslo 2. Krém číslo 1 obsahuje dvě základní látky, a to je fitol a to jsou AHA kyseliny. Vy určitě si dobře pamatujete, že vlastně Avon byla první společnost, která technologicky vyvinula a použila vlastně tyto AHA kyseliny v prvním krému. Fitol je látka přírodního charakteru, podobně jako AHA kyseliny. A vlastně slouží obě dvě tyto látky k tomu, aby se pleť ozdravila. To znamená, aby se zbavila odumřelých buněk, aby se vyhladila, aby se rozjasnila, aby prostě byla připravená na to, že ji budeme vlastně teprve v této fázi ozdravené omlazovat. Krém číslo 2 obsahuje dvě aktivní látky, které se v dermatologii používají zejména na vrásky, na akné a na nechtěné pigmentové skvrny. Vám dobře známý retinol neboli vitamin A je právě ten, co umí odstranit všechny tyto problémy, které jsou spojené se stárnutím. Kromě toho je tam přítomen také vitamin C, který umí pleť nastartovat, rozjasnit a rozzářit. Po 7 dnech, kdy skončíme používání krém číslo 2, se opět vracíme k používání krému číslo 1, protože ten zabrání tomu, aby si pleť zvykla právě na tyto určité látky a tudíž, aby fungovala kontinuálně. Noční krém používáme po předchozím odlíčení. Pokud jste zvyklé používat pleťová séra, můžete nejdříve aplikovat na pleť pleťové sérum, teprve potom noční krém. Rozhodně používejte oční krém, který je vlastně doplňujícím ošetřením na oční okolí, kde se objevují první vrásky.